Uděláme jednu věc, Rogersi. Teď svolej všechny velící důstojníky sem do zasedací místnosti. Vyslechneme si jejich názory a pak se rozhodnu, co dál, pronesl Daniel. To je moudré, za chvilku tu budou, odpověděl Rogers a vzdálil se od nich. Carmen i Daniel zůstali sedět uprostřed velínu a mlčky sledovali prostor. Do 4:15 se všichni dostavili a společně se odebrali do zasedací místnosti, která byla součástí velínu, oddělená jen skleněnou příčkou a dveřmi. Obsluha velínu vytušila vážnost situace a hned poslala informace svým kamarádům a kamarádkám. Během chvilky tak celá stanice věděla, že zasedá rada o dalším Johnově osudu. Všechny tři, Frederika, Fiona i Nicole, dorazili do Frederičina pokoje. Co to mělo znamenat? Otázala se Nicole a pozorně sledala Frederiku. Ta se jen usmála a dodala. Nic, co myslíš? Mluvila jsem s Danielem ohledně Johna a přimlouvala jsem se za něj. Kdo jiný než ty by to měl udělat? To je tvůj bratranec, ne můj. No, to hned musíš líbat, otázala se znovu Nicole a v hlase bylo znát, že jí to vadí. Frederika si Nicole pozorně prohlídla. Výborně se přitom bavila. V tom jí napadl plán, který se rozhodla realizovat. To přece není trestné a pokud vím, Daniel není zadaný. Může si vybrat jednu z nás nebo kteroukoliv na stanici. Ostatně, když tak o tom přemýšlím, není to špatný chlap. Docela se mi líbí. Co ty na to, Fiono? Dokončila Frederika a pohlédla na ní. Fiona stála jako zařezaná. Vůbec nechápala, o co tu vlastně jde. Až teprve dlouhý pohled Frederiky jí napověděl. Jo, taky si to myslím, odpověděla Fiona a sledovala Nicole. Nicole v obličeji stvrdly rysy. Stála chvilku nehnutě, než tuto informaci vstřebala. Bylo to, jako by dostala studenou sprchu a ještě k tomu od svých nejlepších kamarádek. Co má vlastně odpovědět? Vždyť mají pravdu, ušklíbla se. Zhluboka se nadechla a dodala. Tak jsem to nemyslela. Samozřejmě, že si může vybrat kteroukoliv z nás nebo tady ze stanice. Já jen když mám radost, nelíbám hned prvního chlapa, který je na ráně. Frederika i Fiona seděli na svých postelích a pozorně ji sledovali. Nicole stála u své postele a hleděla do prázdna. Po malé chvilce se obrátila a došla ke skříni. Vyndala z ní svou kytaru a zamířila k východu. Kam jdeš? Otázala se Frederika. Jdu si je něco vyzkoušet, odvětila Nicole a pokračovala v chůzí ke dveřím. To přeci můžeš i tady. Nám to nevadí, pokračovala Frederika. Zůstaň, přidala se Fiona. Chci být sama, odpověděla přísným tónem Nicole a opustila místnost. Tak to se nám asi nepovedlo, pronesla Fiona. Já si spíš myslím, že jo. Donutili jsme ji trochu přemýšlet. Nemůže jen stát a snít. Musí se trochu popostrčit. Je bojovnice, tak ta se jen tak nedá. Nemůžeš ale srovnávat boj s lodí s bojem o muže. To je úplně něco jiného. Já jí věřím, zvládne to. Ráda bych tomu věřila, ale viděla si ten její výraz v tváři. Mám takový pocit, že spíš vyklidí pozici, než aby o něj bojovala. Tato věta Frederiku zarazila a chvilku hleděla na Fionu. To myslíš vážně? Jo? Je výborná bojovnice na zemi, výborná pilotka, ale to ještě neznamená, že to umí z muže. Pokračovala Fiona. Frederika dlouho hleděla na Fionu. Nikdy by jí nenapadlo, že se mohou mít věci takhle.
Sakra, ani ve snu by mě tohle nenapadlo. To jsem zřejmě přehnala, pronesla Frederika a Fiona jen přikývla a po chvilce dodala. Ublížili jsme jí. V podstatě jsme jí řekli, že je neschopná. Měli bychom jít za ní a omluvit se jí. Frederika přikývla, vstala z postele a obě odešly za Nicole. Došli k sousednímu pokoji, který jí patřil. Několikrát zaklepali, ale když se nikdo neozýval, otevřela Frederika víčko komunikátoru a zadala do zařízení číslo Nikolčina komunikátoru. Poté zadala vyhledat a čekala. Po malé chvilce se na displeji objevilo číslo a název místnosti. Pousmála se a výtahem se přesunuli do 3. patra, kde byly klubovny. Jedna z kluboven byla přeměněna na hudební klub. Dalo se zde zkoušet i nahrávat nové skladby. Potichonku vstoupili do místnosti a zavřeli za sebou dveře. Nicole seděla za klavírem, hrála a zpívala jen pro sebe. Frederika zůstala stát chvíli u dveří a poté se posadila do nejbližšího křesla. K Fioně a poslouchala. Píseň byla pomalá a smutná. Nicole se zavřenýma očima chvilkama zvedala obličej k stropu. Chvilkama sklonila hlavu ke klávesnici. V duši jako by byla nepřítomná. Frederice se sevřel hrdlo, neboť v písničce bylo cítit trápení. Při druhé skladbě vstali a potichu přešli až k ní. Nicole se ohlédla do hlediště. Řekla jsem, že chci být sama. Pronesla Nicole, přestala hrát a pohlédla na Frederiku. Já vím. Přišla jsem se ti ale omluvit. Omluvit se? A proč? No, mám pocit, že jsem to přehnala. Ale moc mě to mrzí. Pokračovala Frederika. Nemáš proč se omlouvat, musím s tebou jen souhlasit. Podotkla Nicole. Vím, že se ti líbí víc než je zdrávo. Vadilo by mi, kdyby ho zbalila nějaká jiná. Pokračovala Frederika v rozhovoru a pohladila Nicole po rameni. Připouštím, že se mi líbí, ale to ještě neznamená, že jsem do něj blázen. Odpověděla Nicole a dodala. To jen vy dvě mi podsouváte něco, co není pravda. Určitě? Jsi si tím jistá? Už ti dáme pokoj, pronesla Frederika. Otočila se, že spolu s Fionou odejdou. Ale uprostřed kroku se zastavila, obrátila se zpět k Nicole a zeptala se. Co to bylo za skladbu? Byla tak krásná, ale moc smutná. Málem mi to utrhlo srdce. Nicole se usmála a dodala. Mám tu jednu veselější. Sundala kytaru z klavíru, zavěsila ji přes rameno a ve svém poznámkovém bloku, který ležel na klavíru, nalistovala několik stránek, až našla hledaný text. Opřela se do strun a začala zpívat písničku, kterou měla na papíře. Byla rychlá a měla fantastický rytmus. Že si Frederika začala podupávat a pokyvovat hlavou. Na tváři se jí objevil úsměv a oči zářily štěstím. I Nicole jakoby zapomněla na své problémy a oddala se té hudbě. Její tvář zářila jako malému děcku. Pohupovala se v bocích, krucovala v ramenou. Celá se oddala hudbě a bylo to na ní vidět, že je zase ve své kůži. Frederika i Fiona se přidali taktu louskáním prstů. Ani nevnímali, že nejsou v místnosti sami. Sotva Nicole dohrála svou píseň, ozval se od dveří potlesk. Celá trojice se tím směrem ohlédla a pozorně si prohlíželi prostor u dveří. V místnosti byla tma, jen světla nad pódiem svítila. To byla nádhera, kde jste na to přišli, ozvaly se hlasy ze tmy. Poznali svou kamarádku Carmen, která k ním přicházela. Takhle řádí Nicole, když má chvilku čas, odpověděla Frederika. Carmen ji pochválila skladbu. Chvilku s nimi ještě diskutovala a pak odešla za svou prací.
Mohla bych se přidat? Ozvala se najednou Fiona. Samozřejmě. A nádobí máš kde? Otázala se překvapeně Nicole. Fiona popošla bokem ke skříni, otevřela dveře a vyndala housle. Přiložila si je na rameno, chvílku si brnkala na struny a došla až k Nicole. A Frederice dodala. Můžeme začít. Frederika jim to odpočítala a obě spustili. Nikolčin hlas se rozléhal po místnosti a Fiona se svými houslemi tomu dodávala jistou atmosféru. Jsi výborná, pronesla Nicole k Fioně, když dohráli. Ne, ta písnička je skvělá, když to napsala. To je další historie. Ráda bych se k vám přidala, ale já mám svou kytaru na pokoji, pronesla Frederika. Nicole se podívala po Fioně a dodala. No tak, na co čekáš? Otázala se s úsměvem Nicole. Fiona přikývla a šiblasky mrkla na Frederiku. Ta zvedla ukazováček a celá rozzářená dodala. Hned jsem zpátky. Vyběhla z místnosti k výtahům a pokračovala v cestě ke svému pokoji. Vyzvednutí kytary a návrat do hudebního klubu trval snad jen 5 minut. Mezitím si Fiona prohlížela texty, které si sama Nicole napsala a spolu se pak dohadovali, jak kterou pasáž zahrát. Frederika dorazila do místnosti. Podala svou kytaru Nicole a vyhoupla se k ní nahoru. Všichni tři pak zkoušeli sladit své nástroje a byli nadmíru spokojení, jak jim to klape. Hudba byla slyšet ven z místnosti a do místnosti se začali trousit kolem jdoucí. Postupně usedávali do křesel a sledovali zkoušku. Šli na pódiu si to začali uvědomovat. Vůbec jim nevadilo, když písničky přerušili, aby mohli udělat korekci. Prostě oni zkouší. Bylo to jejich první neoficiální veřejné vystoupení. Byli tak rádi, že nevidí do hlediště. Celé to soukromé představení v podstatě táhla Nicole se svým hlasem. V refrénech se k ní připojily i její nerozlučné kamarádky. Náhle se ozval zvuk v komunikátoru na Fionině zápěstí. Přerušila hru a podívala se na zprávu, která jí přišla. To Jack poslal zprávu, že započalo Johnovo kárné jednání. Hned informovala své kamarádky. Ukončili hudební zkoušku, uklidili nástroje a vydali se rychle za Jackem. Na centrálním velínu v Danielově pracovně probíhalo mezi tím vyšetřování Johnova výstupu proti nadřízenému. Ano, pane, velitel má teď k jednání, hned vás spojím. Frederika se po něm ohlédla. Pod intonace Jackova hlasu vytušila něco velmi vážného, když musí být velitel přerušen při jednání. Muž zmáčkl tlačítko a dodal. Nicole mírně spadla brada, natočila se k Frederice a zeptala se. Co se děje? To není dobrý. Frederika přistoupila blíž k Nicole, objala jí levou rukou kolem ramen a dodala. Taky se mi to nelíbí. A svou pozornost zvýšila i obsluha velínu. Není to samozřejmost, že na stanici volá sám prezident. I Jack se odvrátil od své práce a sledoval jednání v sousední místnosti. Najednou si všichni velitelově místnosti zvedli a odcházeli na velín. Dva důstojníci procházeli kolem Jacka. Jack se k ním nenápadně přitočil a zeptal se jich. Tak jak to dopadlo? Škoda slov, velitel trvá na potrestání a odvolával se na platnou směrnici. Odpověděl jeden z mužů a pokračoval s ostatníma ven z velínu. Odpověď slyšel i ženy, které postávaly u Jackova pracoviště. Nicole začala zhluboka oddychovat, Frederika ucítila, jak se začala Nicole chvět. Klid. To se vše určitě vyřeší, nebude to tak zlé, pronesla Frederika a stiskla jí rameno. Nicole přikývla a přimouřila oči jako šelma, která čeká na svou kořist. To přeci nemůže udělat, zničí Johnovi život. Jestli ho pošle domů. Pronesla polohlasně a hned dodala.
Musím s ním mluvit, nedopustím, aby kvůli jedné pitomosti letěl domů. Frederika přikývla, ale sama moc dobře věděla, že rozhodnutí musí udělat někdo jiný. Sledovali místnost, kde zůstal jen Daniel, Carmen a Rogers. Bylo vidět, jak v místnosti probíhá živá diskuze. Vítám vás na našem prvním jednání. Bohužel ne zrovna příjemným. Budeme řešit Johnův přestupek. Pozval jsem si vás, abych si vyslechl i jiný názor, než mám já. Pak uděláme rozhodnutí, co bude s Johnem dál. Uvítal Daniel příchozí. Všichni usedli do křesel a diskuze mohla začít. Sám se usadil do svého křesla a v klidu naslouchal různým argumentům pro i proti. Některé argumenty, které obhajovaly Johna, nepřímo napadaly jeho samotného. Byl si toho vědom a i někteří důstojníci zvědavě sledovali velitelovo počínání v této situaci. Seděl zamyšleně, chvilkami hleděl na stůl před sebe, chvilkami sledoval hovořící důstojníky. Nechal je všechny domluvit a pak se otázal. Ještě nějaké názory a otázky? Všichni odkývali, že již nemají co říct. Dobře, vyslechl jsem vás a mnozí z vás se mnou budou i souhlasit, když navrhnu trest podle platného kázeňského řádu. Ale to přeci nemůžeš, pronesla překvapená Carmen a zděšeně se podívala na Rogerse. Ten jakoby zkameněl a hleděl zpět na Carmen. Ale můžu. Je to moje právo a i povinnost, pokračoval Daniel. Bože můj, pronesla polohlasně Carmen a polkla na prázdno a zakroutila hlavou. Pane, musím se přidat na její stranu, když pominu, že jste byli nejlepší kamarádi, jeho otec je prezidentem této společnosti. Nebuďte na něj tak přísní, pronesl jeden z důstojníků. Já vím, o to je to těžší rozhodnutí, ale je úplně jedno, či je jeho otec. Pravidla musí platit pro všechny stejně a je mi líto, odpověděl Daniel. Do rozhovoru vstoupil hlas z velína. Pane, volá vás prezident, můžete mluvit. Na panelu se objevil Johnův otec, na přísedící v místnosti a dodal. Zdravím vás všechny, potřebujeme mluvit s velitelem a o samotě. Všichni přikývli a postupně odcházeli z místnosti. Carmen i Roger se také zvedli a odcházeli. Vás dva to budu taky potřebovat, ozval se opět Johnův otec. Oba se obrátili zvědavě k panelu. Vrátili se zpět a usedli do křesel. Danieli, dostali se ke mně informace o Johnově výstupu. A ještě jsem neobdržel oficiální stanovisko. Proč? Moc mě to mrzí, co se stalo, ale problém je již vyřešen. Rozhodnutí pošlu ještě dnes, odpověděl Daniel. Ne, takhle to fungovat nebude. Ta zpráva už tu měla ležet u mě na stole. Carmen, co ty si myslíš, proč John takhle vyletěl? Otázal se opět Johnův otec. Carmen seděla zdánlivě v klidu, ale stále nemohla uvěřit, že by John měl letět zpátky na zem. Carmen, slyšíš mě? Ano, pane. Neměl dost informací o probíhajícím cvičení a měl strach o Nicole. Ani se mu nedivím. Jo, proč pak? Letěla jsi přece s velitelem. Bylo to tak strašný? Otázal se Johnův otec. Carmen nevěděla, co má odpovědět. Měla totiž na Daniela strašný vztek, že chce Johna poslat zpátky domů. Johnův otec si všiml, že Carmen váhá. Na čím váháte? Chci znát jen pravdu. Hlavu vám neutrhnu. Jo, některé věci se mi zdály být velmi riskantní, možná, že už byly za čarou, ale nejsem bojový pilot, abych mohla objektivně posoudit výši rizika. Ze začátku jsem se bála, ale pak to ze mě spadlo a věřila jsem mu. Nevěděla jsem pak důvod, proč se bát. Odpověděla Carmen.
a krátce se podívala po Danielovi. Dobře, tak to by mohla být jedna příčina. Měl bych vědět ještě něco? Pokračoval Johnův otec. Asi ano, vstoupil do hovoru Daniel a pokračoval. Před časem jsme se s Johnem pohádali, protože jsem ho podezíral, že mi úmyslně zatajoval informace, které se týkaly přímo mě. Postupně jsem se dozvídal informace od Carmen, ale John o nich věděl a nic mi neřekl. To mě pěkně nadzvedlo. Může to být také jeden z důvodů tohoto výstupu. Dost možná. A co teď, komunikujete spolu? Otázal se Johnův otec. Samozřejmě, bez problémů. Výbor musel tuto záležitost řešit. Bohužel jste ještě neodstartovali a už je tu napadení velitele. Komise rozhodla o odvolání Johna z mise. Je mi to strašně líto a omlouvám se ti za syna. Dokončil větu a jeho hlas zakolísal. Daniel se postavil z křesla, zbledl jako stěna a chvilku lapal po dechu. Carmen i Rogers sledovali Daniela a nechápali, co se děje. Hřbetem ruky si utřel pod kolem úst a dodal. Asi jsem vám špatně rozuměl. Můžete to zopakovat? Jistě. John bude stažen z mise. Daniel záporně zakýval hlavou. Zvedl ruce jakoby na svou obranu a se zvýšeným hlasem pokračoval. Tak moment. To je buď špatný žert, anebo trapný omyl. Já jsem žádné takové ani podobné rozhodnutí nevydal. To ani nemusíš, o tom rozhoduje výbor. Pokračoval Johnův otec. Daniel odstrčil křeslo, co stálo za ním, a popošel k panelu, jako kdyby se chtěl muže dotknout. Tak to ani náhodou. Jestli tomu tady mám velet, tak se vším všudy. A to znamená i s rozhodováním o tom, co se tady bude nebo nebude dělat, pokračoval Daniel. No, rád bych ti připomněl, že ještě neletíte. A veškeré pravomoci rozhodování má zatím výbor. I ty jsi mu podřízený. Odpověděl Johnův otec. Carmen i Rogers se po sobě podívali. Byli ohromeni Danielovo vystupováním na Johnovo obranu. Byl to pro Daniela tvrdý políček a Carmen s Rogersem si to uvědomovali. Nevěděli však, jakým způsobem do toho zasáhnout. Daniel se zhluboka nadýchl, pomalu se vracel zpátky ke svému křeslu. V polovině cesty se však zastavil, obrátil se zpátky k panelu a pokračoval v rozhovoru. To ale přece nikdo nepopírá, přesto však trvám na svém rozhodnutí. K čemu tady jsem, když nemohu vykonávat svou práci? Pak se musím teda mise vzdát i já, ať to řídí výbor. Dokončil Daniel větu a vrátil se ke Carmen a k Rogersovi. Oba na něj koukali a sami nevěřili, čeho jsou svědky a co zrovna slyšeli. Pane prezidente, dovolte mi na chvilku promluvit s velitelem. Do rozhovoru Carmen. Samozřejmě, nic proti tomu nemám, odvětil Johnův otec. Carmen přistoupila k Danielovi. Pevně ho chytla za rukáv a přitáhla k sobě. Já se v tobě vůbec nevyznám. Ty ses dočista zbláznil. Jdeš proti radě. Uvědomuješ si to? Pronesla se zvýšeným hlasem. Rád bych tě, Danieli, představil výboru. Pronesl náhle Johnův otec a na panelu se kromě něj objevili další muži a několik žen. Daniel cítil, jak se o něj pokouší mrákoty. Najednou cítil, jak se mu dělá i špatně od žaludku. Po spáncích mu stékal studený pot. Byl bledý jako stěna. Carmen s Rogersem byli pěkně překvapený a samým zrušením usedli zpět do křesel. Carmen pohlédla na Daniela a vytušila, že je zle.
Není ti nic? Otázala se, lehce se dotkla jeho lokte a podala mu sklenici vody. Za vodu poděkoval a vypil ji na jeden hlad. Stál u svého křesla a lehce se o něj opíral. Musel, protože se mu začaly podlamovat kolena. Uvědomil si, že v tomto okamžiku zřejmě obětoval svou kariéru a Bůh ví, co ještě. V tento moment nevěřil ani sám sobě, že dělá správnou věc. Co teď? Cítil svůj zrychlený tep a stékající pot po spánku a po zádech. Najednou se na jeho tváři objevil malý, téměř neznatelný úsměv. Bylo rozhodnuto. Jeho paměť vytáhla z minulosti vzpomínky na dobu studií. Už věděl, co musí udělat. Pravou dlaní si utřel pot a ruku pak utřel o nohavici. To je od vás laciné gesto a od vás bych to nečekala. Měl byste myslet na sebe a zbytek posádky. Na cestě vás určitě čekají větší problémy, než je vyloučení člena z mise. A to pak těžko budete odmítat svou funkci. Před problémy se neutíká, ty se řeší. Pronesla jedna z žen výboru. Káča jedna pitomá, vždyť vůbec neví, o čem se tady bavíme, pomyslel si Daniel. Zhluboka se nadechl a se zvýšeným hlasem dodal. To není nic osobního, ale zřejmě jste nic nepochopila. Tady nejde ani o Johna, ani o mě. Tady jde o princip. Rozhodl bych se takhle pro každého člena posádky. Nechte prostě posádku žít svými problémy, jako by byla 100 miliony kilometrů daleko. Nezapomeň, že každý je nahraditelný, pokračoval Johnův otec. Do Daniela jako by uhodil blesk. Tak už je to tady. Zabaví mě funkce a pošlou mě domů. Alespoň udělám matce radost a ožením se. Pomyslel si. Napřímil se s mírně nakloněnou hlavou a s úsměvem odpověděl. Samozřejmě, počítám s tím. Pak tu ovšem se mnou ztrácíte čas. Mávnul Ledabele rukou, jako by chtěl naznačit, že tento rozhovor je zbytečný a že je vlastně u konce. Poradíme se a dáme ti hned na vědomí naše definitivní rozhodnutí. Pronesl Johnův otec a na několik minut se přerušilo spojení. Daniel těžce usedl do křesla. Hlavu si opřel do dlaní a odpověděl. Asi jo, ale už bych se nikdy v klidu nevyspal. Zvedl hlavu a pohlédl na Carmen. Její oči se leskly a v koutcích jí stály slzy. Rychle sklopila hlavu a dodala. Paličáku, jeden. Budeš mi chybět, jestli tě suspendují. Ty mě taky. A musím Robertovi jen závidět, že si vybral takovou ženskou. Sice někdy střelenou, ale která ženská není střelená, viď? Odpověděl Daniel a zasmál se. Carmen se přidala, zvedla mírně hlavu a z očí vytryskly slzy. No tak, víc mě ještě nevyhazují, ne? Pronesl Daniel a podal Carmen kapesník. Carmen si utřela slzy, podívala se na Daniela a dodala. Musím se ti omluvit a moc se za to stydím. Nechápu. Za co, prosím tě? Otázal se překvapeně Daniel. No, podle toho, jak se schoval, jak si vystupoval, jsem byla přesvědčená, že prostě Johna pošleš domů. Jak tě tohle mohlo napadnout? Otázal se znova překvapeně Daniel. Vždy říkám, choval ses tak nemotorně. Všem si nám v několikrát zdůrazňoval porušení řádu a ten je v Johnově v případě takové věci řeší jednoznačně. Vždyť říkám, choval ses tak. Všem si nám tu několikrát zdůraznil porušení řádu a ten v Johnově případě takové věci řeší jednoznačně. To máš sice pravdu, ale nezáleží taky náhodou, jakým způsobem se přestupek pojmenuje. Já ho mohu přeci přehodnotit jako porušení kázně a ne jako útok velitele.
Carmen si znovu otřela oči a pohlédla dlouze Danielovi do očí. Po chvilce dodala. To myslíš vážně? No samozřejmě, proč ne? No teda, to je lekce z diplomacie, na kterou nikdy nezapomenu. Musím se přidat ke Carmen, ozval se Rogers. A ty máš co na srdci? Otázal se Daniel a pokusil se o úsměv. No, byl jsem na tom stejně jako Carmen. Taky jsem věřil tomu, věřil jsem, že hodíš Johna přes palubu z moci tvé funkce. Moc se ti omlouvám a nejraději bych se nevěděl. Daniel přikývl a dodal. Mám ale strašnou žízeň. Mohl by mi někdo přinést ještě vodu? Carmen i Rogers se na sebe podívali, aby se ujistili, že touto Danielovou žádostí je vše smazáno. Hned to zařídím, pronesla Carmen a odešla ven z místnosti. Na Velínu spatřila u Jackova pracoviště všechny 3 ženy, které zamířily přímo k ní. Carmen zamířila k automatu pro nápoje. V polovině Velínu ji dostihla Frederika s kamarádkami. Chtěla bych se zeptat, jak to vypadá s Johnem. Otázala se Frederika a pohlédla Carmen do očí. Neuniklo jí, že má Carmen zarudlé a vlhké oči. Zbledla a brada jí malonko spadla dolů. Carmen si kousala rty a v ruce křečovitě mačkala Danielův kapesník. Nicole i Fiona si též uvědomovali, že situace je velice vypjatá. Bezradně se na sebe podívali. Výbor teď situaci řeší, ale ještě nemáme vyhráno, odpověděla Carmen. Carmen, z toho, co jsme viděli, šla hrůza. Co se to tam vlastně dělo? Pokračovala Frederika. Carmen sklopila hlavu a pohybem hlavy dala najevo, že se o tom nechce bavit. Obrátila se k Frederice a dodala. Můžeš mi pomoct odnést pití? Frederika přikývla a společně s Carmen odešli za Danielem a Rogersem. Carmen i oba muži se posadili do křesel, popíjeli nápoje a napjatě čekali na rozhodnutí výboru. Počítám, že novým velitelem budeš ty, Rogersi, anebo Robert na osadě, pronesl do ticha Daniel. Roger se podíval na Daniela a odpověděl. Počkej, nerozdávej funkce. Předbíháš už situaci. Je to nádherná představa, ale otázka, jestli to chci? Daniel se na něj podíval a otázal se. A proč bys to nepřijal? Tomu nerozumím. A ty mi můžeš říct, proč bych to měl vzít? Oponoval Roger a dodal. Třeba se na to necítím. A kdo tvrdí, že to dělám pro tebe? Pokračoval Rogers. Tisíce lidí dělalo na tomto projektu. Někteří se toho ani nedožili. Nebylo by to od nás fér? Mise musí letět, ať se mnou nebo beze mě. Musí se pokračovat dál. Rogers i Carmen mlčeli. Věděli, že Daniel má pravdu. Frederika dorazila zpátky ke kamarádkám, které teď stály u Jacka a živě diskutovali. Je tam asi pěkně dusno, co? Otázal se Jack k přicházející Frederice. Všimli jste si Carmen? Plakala a je úplně rozhozená. Takhle jsem ji ještě neviděla, řekla Frederika, když k ním dorazila. Nicole i Fiona přikývli a zvědavě hleděli na Frederiku, jestli z ní ještě něco nevypadne. No, vypadá to zlé, zřejmě se Daniel Johna nezastal, takže poletí nejspíš domů. Pokračovala v rozhovoru Frederika. To je blbost. Tomu nevěřím, že by to Daniel udělal. Ozvala se Fiona. A proč ne? Když někdo dostane moc a postavení, ztratí rozum a soudnost. John měl nakonec pravdu.
odpověděla Nicole a v jejím hlase zazněla zlost. Frederika se po ní ohlédla, chvilku ji pozorovala a pak dodala. Nedělej zase rychlé závěry, ano? Vůbec nevíme, co se tam vlastně děje. Vrtla mi hlavou Carmen. Byla celá pryč, bylo na ní vidět, že plakala a pochybuji, že kvůli Johnovi. Ostatní se na ní podívali. No co koukáte? Prostě mám takový pocit, že tu jde o něco jiného. Pokračovala Frederika. No, jestli John poletí domů, tak je u mě Daniel pěkný zbabělec. A taky mu to pěkně řeknu. Pěkně od plic. Pokračovala Nicole a šla si k automatu pro pití. Fiona se mezi tím opřela o Jackův stůl a hlavou pokynula směrem k jednací místnosti. Frederika i Jack se ohlédli. Panel v místnosti se rozsvítil a na něm se objevil Johnův otec. Vidím, že jste si dali něco na ochlazení. To je dobrý nápad. Vládne tu moc emocí a to není dobré pro rozumnou debatu. Pronesl a v jeho hlase Daniel vycítil jakýsi klid. Zpozorněl, ale zároveň se obával následujících chvil. Pozorně sledoval panel a téměř ani nedýchal. Výbor se zabýval tvým prohlášením. Názor je to skutku zajímavý, ale nemůžeš rychle vycouvat z problému, když se tě to blízce týká. Někdy člověk musí obětovat velmi mnoho, aby mnoho získal. To je teď tvůj případ. Musíš prostě obětovat Johna. I když je to tvůj kamarád. Mise má nejvyšší prioritu, pronesl Johnův otec. Daniel sklopil hlavu, zvedl hlavu k panelu Johnova otce a dodal. Je mi to velice líto, ale zřejmě se nedohodneme. A vlastně tak zjišťuju, že na tuto pozici nemám. Prostě na to nestačím. Jsem pevně přesvědčen, že mé rozhodnutí je správné, ať se vám líbí nebo ne. Prostě to nejde a proto zatím oficiálně rezignuju na toto místo a žádám o transport zpátky domů. Carmen prudce vstala z křesla. Proboha Danieli, jenom to ne, pronesla polohlasně Carmen a zděšeně se podívala na Rogerse. Ten seděl bez hnutí jako socha. V ten okamžik jako by ani nežil. Nevěřil vlastním uším a očím, co se před ním děje.